Tak, poslední maskovací větvička. Náš tajný klub je teď oficiální. Hurá! Ho, tak, a co v tom tajným klubu budeme dělat? To je tajné. Jen vtip, tak trochu. Budeme mít tajemství. Aha, jo, tajemství, jasně. Jaký tajemství? No, třeba... nějaký potřebujeme. Už to mám. Pojeď za mnou. A teď máme první počin tajného klubu. Udělat fakt legrační a naprosto tajné šprýny. Přivezl jsi s nářadí? Jasně, že jo. Mám tady bezdrátovou vrtačku, dál kobaltový kladivo a taky žáruvzdornou oboustrannou pilu. Co potřebuješ? Šroubovák. No, ten tady mám taky. Skvěle, tak ho dej do zámku, rychle. Do zámku? To nepůjde otevřít. A proto je to vtip. Bude to zábava, rychle. No, když to říkáš. Dokonale. A nezapomeň, tohle je tajný klub, tak tajemství nesmíš prozradit. Ale co když se mě někdo zeptá, já nechci lhát. To nemusíš, když se tě někdo zeptá na naše tajemství, prostě nic neříkej. Jen pískej. Perfektní. Tak, jedem do klubovny na mlíko a sušenky? Cože? Ne. Mám akorát čas na pár dalších šprýmů před večerním rande s Terkou. Pojeď za mnou! Snad ještě nikdy jsem neupekl něco tak překrásného. Můj bílomodrý dort. A teď půjdu zkontrolovat housky. Juhu! To byla zábava! Jo, velká zábava. Až jsem z té zábavy dostal chuť na mlíko a sušenky. Ty ne? Hele, koukni na to, dort! Klidně se tu vystavuje. A Pierre není nikde vidět. Rychle vezmi ho. Ale já teď na něj nemám chuť. Víš, co by bylo skvělý? Prýma sušenky a... No tak, Robutku, pak mu ho vrátíme. Pierre má spousty dortů, nebude mu chybět. Rychle, schováme ho do tajné klubovny. No, jestli je to náš poslední šprým, dobře. Jejda. Tak, jedeme. Je, promiň, Pierre, jen se tu tak projíždím. Naprosto nevinně projíždím. Oh, můj úchvatný dort. Je pryč. Hani, zvedla bys tu hadici, aby o ní nikdo nezakopnul. O, myslíš hadici, co tu nechal Pavlík? Cože? Nevzpomínám si, že bych ji tu nechal. Nebo jo? Dělám si legraci, Pavlíku. Neobvinila bych tě z něčeho, co jsem udělala sama. Vážně vtipný, Haničko. Pohotovostní služba. Ano? Aha, chápu. Přepínám a končím. Poslouchejte, Žovku před chvílí někdo záhadně zamknul v zoo. Nemůže ven. A pekaři Pierrovi zmizel nový dort. Dvě záhady zároveň, že by spolu souvisely? Tak to radši rychle jeďte zjistit. Je totiž... Čas na akci! Oh, můj úchvatný dort je pryč. Ahoj, ztratil jsi dort? Ztratil? Byl to dortový únos. Uklidni se, Pierre, mohl bys nám oběť popsat? Výška, váha, nějaké výrazné rysy? Ne, no, je vysoký asi tak jako, no, dort. A váží? Tohle je hloupost. Má bílou polevu s modrýma růžema. Jako se zim modráska. Je někdo podezřelý? Ne, já... Počkat, ano, viděl jsem, jak odsud ujíždí Robůtek Choboutek, ten syčák. Robůtek a zloděj, to se mi nějak nezdá, ale prověřím to, Pierre. V naší tajné klubovně ten dort nemůžou najít. Ale neboj se, vrátíme ho ještě před večerním rande s Terkou. Robůtku, právě tebe jsme hledali. Proč? Hledali jste mě?
No, Žovka má ucpaný zámek a pekaři Pierovi někdo unesl jeho dort. Říkal, že tě viděl poblíž pekárny. Harry, buď upřímný. Vzal si Pierovi ten dort z prodejního pultu? Můžu odpřísáhnout, že jsem žádný dort z Pierova chladícího pultu nevzal. No a neucpal si Žovčin zámek? Ne, kde pak, ani jsem se ho nedotknul, to ne. Robůdku, nevíš něco o Pierově pohřešovaném dortu? Nějak ti nerozumím, víš, koho napadlo ucpat ten zámek? To divné pískání se mi nějak nezdá. Tak počkat, co to máš na té ose, Robůdku? To je marcipánová růže. Robůdku, byl si to ty. Ty jsi vzal ten dort z prodejního pultu a taky si ucpal ten zámek. Moc se omlouvám, Pavlíku. Opravdu moc. Byl to jen hloupý šprým. Hloupý teda byl dost. A ty to teď musíš napravit. Pojeď, začneme v zoo. Ano, pane. Tak hodně štěstí, lidi. Mějte se. Já jedu do klubovny. Juhu, prošlo mi to. Teď dojedu pro ten dort a vrátím ho Pierovi na chladící pult. Už vidím ty titulky o mně. Vytuněný Harry nejlepším šprýmařem všech dob. Co? O ne, dort! Jehoj! To ne, uvíznul jsem tu. A nikdo kromě Robůdka o tomhle místě neví. Ne, to ne. Moc se ti za to omlouvám, Žovko. To nic, Robůdku. Aspoň jsem si s papoušky pořádně popovídala o sucharech. Moc se omlouvám, že jsem ti ukradl ten dort, Pierre. Zapomeň na to, mon ami. Už jsem upekl další a ještě lepší. Ten starý by vedle něj vypadal jako žrádlo pro psy. Robůdku, neviděl jsi Harryho? Měli jsme spolu jít do kina, ale nemůžu ho najít. Aby se mu tak něco stalo, nevíš, kde by mohl být? Už zase to pískání. Hele, Robůdku, jestli něco tajíš, měl bys to prozradit. Slíbil jsem, že to nikomu neřeknu. Je to tajemství. Tajemství bys měl udržet jen tehdy, když to nikomu neublíží. My nevíme, kde je Harry. No, dobře. Plánoval, že spolu pojedeme do naší tajné klubovny. Zavezu vás tam, ale je to tajemství, takže zavřete oči. Robůdku. No dobře, pojeďte. Hele, něco slyším. Tady dole, autíčka, jsem tady. Pomůžu mu. Děkuju, bál jsem se, že tam zůstanu už na věky. Ale jak jste mě tady našli? Řekl jsem jim o naší klubovně. Abychom tě mohli přijet zachránit. Kdyby nebylo Robůdka, nejspíš bys v té díře nakonec zrezivěl. Díky, Robůdku. Hele, není to Pierův dort? Jo. Robůdek ten dort nevzal, ale já. Mrzí mě, že jsem tě dostal do problémů. Jsme pořád kamarádi. Pod jednou podmínkou, Harry. Přestaneš s těmi šprýmy, půjdeš na rande s Terkou a potom se vrátíš a dáš si se mnou mlíko a sušenky. Už jsem se bál, že to neřekneš. Trádi-dádi-dádi-dů, trádi-dádi-dádi-dů, trábi-dábi-dábi-dů. Jsem tak rád, že jsem v bazaru objevil tuhle kameru. Dnes si natočím nějaký film, Jaké krásné a klidné ráno. Ano, doufám, že zbytek dne bude stejně klidný a bez nehod. Ahoj, Terko a Harry. Ahoj. Ahoj. Vyrážíte spolu na karneval? Na karneval? Ne, jedeme točit film s Pohromákem. Jsme filmové hvězdy, takže musíme frčet. Pa, pa. Točit film? To zní zajímavě. Ano, a s Pohromákem. Tak snad bude ten den klidný, i když se do toho přimotal. Dobré ráno, Vespolek, jak se máte? Dobré ráno, já dobře, díky.
Včera v noci jsem měl báječný sen a když jsem se vzbudil, byl jsem skvěle naladěn. Vážně? A co se ti zdálo? Zdálo se mi, že všechna auta létají vzduchem nad zemí. Žádné auto nejelo po silnici. Byl to legrační pohled, to vám povím. Páni, to zní lákavě. Vlastně já jsem měl velmi podobný sen. Vážně? Fakty? Tak povídej. Zdálo se mi, že jsem létal vzduchem a najednou jsem narazil na hejno velryb, které si v klidu plachtilo kolem mě. Velryby byly všude. Jedna se opalovala v parku a druhá si dělala městem kotrmelce. Dobře, tak já vám taky povím, o čem se mě včera zdálo. V tom mém snu měla všechna zvířátka v zoo divné barvy. Tygr zmodral a krokodýl byl celý červený. Ale nejdivnější byl slon, který byl žlutý s růžovými puntíky. Ráby, dáby, dáby, dů. Čau, ves. Dobré ráno, pohromáku. Jak to, že jsi dnes tak brzy na nohou? Jdu natočit film se svojí novou starou kamerou. Co děláte vy? Tak film, to zní zajímavě. Vyprávíme si tady naše bláznivé sny o žlutých slonech a letících velrybách. Sen je taky jako film, ale vidíš ho ve své hlavě. Haha, jo, ale když vidíš letět velrybu, buď si jistý, že je to sen. Jestli natočíš film, pokusím se postavit dědovo staré zahradní kino na louku a můžeme si udělat filmový večer. Jo, tak to si pospíším, abych film stihnul dodělat včas. Uvidíme se večer, mějte se. Ahoj. Toníka, já teď půjdeme na nádraží přivítat tu novou tygřici. Tahle tygřice se připojí k naší malé společnosti v zoo. Měli bychom pomalu vyrazit. Pa, pa. Ahoj. Ahoj. Zůstanu a pomůžu ti s tím dědovým starým kinem. Díky, Vildo, to bude fajn. Tak jsem si říkal, že bychom natočili opravdovskou starou westernovskou kovbojku. Co tomu říkáš? Hele, a bude ze mě filmová hvězda. To by byla nádhera. Jsem zrozená být filmovou hvězdou. To zní skvěle. Já chci hrát zločince. To bude perfektní, Robůdku. A co budu hrát já? Ty budeš samozřejmě hrdina. Fakt? Tak dobře, jestli je hrdina cool. Jinak to není plný těch cukrblíkových blbin a tak. Bezva. To je neuvěřitelný, že do zoo dostaneme dalšího tygra, to je tedy něco. Ano, je to vážně vzrušující. Jen doufám, že Iva dorazí na čas. První záběr. Dobrá, Harry. Akce? Ale já... Do toho, Harry. No tak, bude to fajn. Do toho, akce. Ale co když... Do toho, bábovko. Ukaže si hrdina. Bábovka? Já? To ne. Hej, viděli jste to? Já to dal! Hurá! Já jsem fakt výborný! Jo, jo. A neměl bys mě zachraňovat? Ty bídný lumpe, přišel jsem Terku zachránit. Stop! Bezva, fantastický. Pojďte, další záběr si natočíme na trati. Tak rychle, jde to fakt výborně. No ale do háje. To je ale den, mohla bych si tu jen stát a užívat si sluníčka. Ano, bylo by prima jen lenošit. Doufejme, že bude ve městě dneska klid, takže se jen tak něco neseběhne. Ale ještě je tu pohromák a natáčí ten film. Pohotovostní služba? Ano? Je, mine. Konec. Slyšte. V průmyslové oblasti prý hoří obrovský oheň. To zní ale vážně. Měli bychom vyrazit. Takže přišel čas... Vyrazit do akce! Vilda se vrátí s fošnami a pak už to budeme moc asi sestavit. Myslím, že ty dědovi starý krámy přijdou ještě k užitku. Já se o to postarám. Tak a je po ohni.
To je dobře, měl jsem vážně strach. A kde se tady vzal? To nevím, už to hořelo, když jsem sem dorazil. A co je tohle? Krabice od filmu. Snad s tím zase nemá něco společného pohromák. Nejspíš má, nikdy se nesmí rozdělat oheň a odejít bez uhašení. Je to velmi nebezpečné a může to skončit špatně. Štěstí, že jsi z toho všimnul. A díky, že jsi zavolal. Teď musíme zpátky na základnu. Měj se. Ahoj. Dobrá, připravení? No jistě, jsem hrdina, nebo ne? Jasně, napřed ty, robotku. Akce. Ty tu zůstaneš, slečinko Terko, a já jedu vykrást tu banku. Perfektní, Robi, a teď buď vyděšená a volej o pomoc. A pomoc, vlak se už blíží, pomoc. Teď ty, Harry, teď. No dobrá. Slečna Terka, co se vám stalo? Ten zločinec mě připoutal na trať. Musíte mi pomoct, než sem přijede vlak. Vlak už se blíží, opravdu. No, to je vážně špatné, rychle, honem vstát. Rychle, prosím. Skvělý, fantastický, jen tak dál. Páni? Cich, perfektní. Stěhujeme se na další lokaci. Ten film bude vážně úžasný. Bav, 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 mašinka si pádí. Bav, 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 hvízda jako v mládí. Co to znamená? Zahnula jsem na jinou trať. Ahoj, jsem ráda, že jste tady. Právě jsem zaslechla, že lokomotiva Iva sjela na špatnou trať a nedostane se na nádraží. Takže vyrážíme na nádraží. Přišel čas vyrazit do akce. Ani, to vypadá dost dobře. Jo, teď to vypadá, jako by to stavěl sám děda. Děkuju za pomoc. Já jsem si to moc užil. Teď už jen stačí vyčkat večera. Vážně se na ten film moc těším. Ahoj, Ivo, co tady děláš? Ahoj, kamarádi. Někdo musel přehodit trať, takže se nedostanu na nádraží. Žofie tam čeká na tygřici. Jeminkote, a jak to vrátíme zpátky? Vidíte tu výhybku? Ano. Jen ji přehoď na druhou stranu. Dobře. Takhle? Ano, to je ono. Díky. Mám dost na spěch, s Bohem. Ahoj. Ahoj. Myslíš na to, na co myslím já? Že je pohromák fuč a zase něco vyvedl. Ano, ten pták je katastrofa. Zase krabice od filmu. Tak jo, záběr 3 poprvé. Pomoc, okradli mě. Chyťte zloděje. Co se děje, slečno Terko? Byla jsem okradena. Žádný strach, já ho hned chytím. Slyšela jsi to? Jakoby tady za rohem někoho okradli. Není času na zbyt. Jedeme, Haničko. Čas na akci. Ale tady žádný lupič není. Hele, další prázdná krabice. Pohromák? Zase? Neuvěřitelné, kolik problémů dokáže tenhle pták napáchat. Doufám, že ten film už brzy dokončí. Jo, já taky. Tak krásného tygra si stálo za to počkat. Týna bude nadšená. Moc krátě děkuju, Ivo. Hodně štěstí. S Bohem. Baba. Ahoj. Výborně, Toníku. Leď do zoo. Už nám zbývá jediná scéna, filmová pusa. Akce. Takže... Ano, pokračuj. Bude to vypadat super. Ale, no, já... Tak dobře, no. Řekl bych, že to nebylo tak špatné. Stop! Fantastický! Dneska vám všem děkuju. Takže jste to dotočili? Jo, a brzy to poběží v tom jeho biografu. Fajn, tak si teď promluvíme o opuštěném ohni, přehozené výhybce a dalších věcech. To, že jsem udělal? Ano,
Dnes jsme se honili jen za tebou. Řekl bych, že jsem byl poněkud stržen tím natáčením. Promiňte, snad jsem nikoho nezradil. Ne, ale slib, že při dalším filmu budeš opatrnější. To slibuju. Tak to vypadá, že si spolu náramně rozumí. Vítejte, přátelé, na přehrávce našeho filmu. Snad se vám bude líbit. Ale ne, nedržel jsem tu kameru náhodou obráceně. Akce! Ty tu zůstaneš, slečinko Tenko, a já jedu vykrást tu banku. Oho, je to moc pěkné. Řekl bych, že to nebylo tak špatné. Ale... Dobrá práce, pohromáku, a herci taky. Děkuju vám všem. Tohle je ještě lepší než salámy. Co to tady máme? Ta láhev by se neměla tady pohazovat. Lidé by se mohli zranit. Zdá se, že je něco uvnitř. Co to může být? Ahoj, pane párečku. Ahoj, Frede. Nevíš, co to může být? No jistě. Našel jsi mapu pokladu kapitána Holuba. Co? Mapa pokladu? No jasně. Asi před 200 lety brázdil tyhle vody kapitán Holub. Nazbíral velké bohatství. Říká se, že ten poklad ukryl někde tady. Ale jak ten poklad najdeme? No, podle té mapy. Měl bys najít nějaký kámen, strom a kříž. Poklad je zakopaný tam, kde je kříž. Budu potřebovat pomoc. Na mě se nedívej. Já jsem na dobrodružství starý. A navíc jedu na ryby. Hodně štěstí při hledání. Díky. Měj se, Frede. Musím najít někoho, kdo umí dobře kopat. Tak tohle byla poslední. Výborně, Bagříku. Jedu se toho teď zbavit. Tak se opatruj. Jo, palaťko. Řekl bych, že je čas na svačinu. Čau, Bagříku. Potřeboval bych vykopat pirátský poklad. No, rád ti pomůžu, ale... je čas oběda a já... Tak pojď ke stánku z párečky, můžeš jich sníst tolik, kolik chceš. Tak dobré, tak to můžeme vyrazit hned. Budeme rychlejší, když si skočíš do lžíce. O jakém pokladu si to mluvil? No, našel jsem mapu pokladu kapitána Holuba. Jestli ten poklad najdeme, budeme pak bohatí. Je 200 let starý a určitě je to tam samé zlato. Takže páreček vyráží za pokladem. Doufám, že aspoň něco najde. Všech medus. Zapomněl jsem mu říct jednu důležitou věc o kapitánovi. No nic, doufám, že si toho páreček všimne včas. Jseš připravený to změřit, pohromáku? Jasně, já mám všechno pod kontrolou. Bezva, jestli překonám svůj včerejšek, v zítřejším závodě mám šanci. Musím jen dobře odstartovat. Dobrá, Harry, tak tedy... připravit? Pozor! Teď! Au! Au! Máš to, jaký mám čas? Počkej, hned se... ty stopky jsou fuč. Fuč? Moje krásný nový stopky, jo ne. Ale Pavlíku, to jsi tu rozbitou kliku stále ještě neopravil. Měl jsem moc práce, ale nová už přišla, leží hned tamhle. Poprosím Toma, aby mi tu kliku vyměnil. Nemůžeš pátrat po zlodějích, když ti budou takhle rachtat dveře. No jo, opravím to, jo. Pohotovostní služba. Vážně? Ano? Dobrá. Mám to. Konec. Poslyšte, Harry ztratil své nové stopky. Jak říkal, zmizely za podivných okolností, když trénoval na zítřejší závod na jedné vedlejší silnici.
To je divné. Byl velmi rozčílený, takže si koukejte pospíšit. Přišel čas vyrazit do akce. Tady v parku jsou kameny a stromy. Dávej bacha a hledej kříž. Jasně. Tamhle, Bagříku, to by mohlo být to místo. Všechno sedí. Začni kopat, Bagříku. Dobrá. Nazdárek, tak co pak vás trápí? No, trénoval jsem a pohromák mi to měřil. A pak ty stopky najednou zmizely. Jo, a spadl jsem na zem přímo tady. A když jsem se jen na vteřinu otočil, tak zmizely. To je záhada. Víš jistě, že jsi je tam viděl? Absolutně. Byli přímo tamhle. Nebojte se, já jsem odborník ve vyhledávání věcí. Určitě ty stopky najdeme, Harry. V to pevně doufám. Jeď opatrně, Haničko. Já tu opravdu vůbec nic nevidím. Projedeme to až do průmyslové oblasti. Možná tam někdo něco viděl. Já myslím, že ten poklad tady není. Ne, je tu jenom prázdná jáma. Kapitán Holub byl mazaný. Musel poklad schovat někde jinde. Ne, možná už vím. U Viktorova pole jsou taky kameny a stromy. Určitě je zakopaný tam. Kupředu na pole! Zloděj nezanechal stopu. Ano, a to je divné. Ty jsi ho měl naposled. Ale to ty jsi ho měl naposled. Vilda a Robůtek mají asi problém. Ty jsi ho měl poslední. Kam jsi ho dal? Ale to ty jsi ho měl poslední. Ahoj, co pak se stalo? Robůtek je neopatrný. Ztratil nový francouzák. Ne, je to Vildova vina. Když jsem chtěl klíč použít, byl pryč. Dočista pryč? Jo, dočista fuč. V prachu, pryč. Kluci, přestaňte se strkat. Jsme s Pavlíkem na stopě mazaného zloděje. Zdá se, že ukradl i ten váš francouzák. Tak jo, já se ti omlouvám, Robůtku. Ne, to já bych se ti měl omlouvit. Jedem, Haničko. Ten zloděj nebude daleko. Tentokrát jsme na správném místě. Cítím to v kostech. Začni tady kopat, Bagříku. Dobrá, kopnu do toho. Projeli jsme to tady celý a po zloději ani stopa. Možná slyšel ty tvoje rachtající dveře a stihnul vzít roha. Asi máš pravdu. Pojeď, zajedeme na stanici pro novou kliku. Ne, ten poklad tady taky není. Co když ten poklad zakopal kapitán Holub na pláži? No jistě, Bagříku. Ta truhla s pokladem je hodně těžká. Kapitán Holub by se s tím asi netáhl dál než na pláž. Jedeme, není času na zbyt. Ahojky, podařilo se vám chytit toho záhadného zloděje? Ne, nemáme stopu. Ale když mi Tommy pomůže s klikou, zloděj už neunikne. Ha! To je pravda, leda, že by si chtěl hrát na schovávanou. Ale kde je ta klika? Ach ne, ten zloděj musel být i tady. Divné. Celý den tu nikdo nebyl, to vím jistě. Jak může zloděj krást, aniž by si ho někdo všimnul? Hele, teď jsme jistě na správném místě. Konečně, Bagříku, a poklad je náš. Náš poklad! O, to je tak vzrušující. Měli bychom ten poklad otevřít tímhle klíčem. Hele, vrať se! Sakra, na ten strom se nedá vylézt. Ani lžíci na něj nedosáhnu, co budeme dělat? Možná by nám pomohla Hanička. Je to těžké rozlousknout. Zloděj nezanechává žádné stopy. A krade věci bez naprostého povšimnutí. Ne, já na to nemůžu přijít. Pohotovostní služba. Ano. Dobrá. Konec. Neříkej mi, že to byl zase zloděj. Ne, Pavlíku. Byli to jen pan Páreček s Bagříkem. Mají prý na pláži problém. Zaplať kolo.
A přišel čas vyrazit do akce. Juhu! Hopsa! Ahojky, co pak tu máme? Straka mi sebrala můj klíč. Haničko, pomohla bys mi na strom, abych si ho mohl z jejího hnízda vytáhnout? Samozřejmě, že pomůžu, párečku. Chyť se. Ne. Vidíš tam nahoře něco? Tak se podíváme. Něco tu je. Ne? Tak a mám klíč zpátky. Ale moment, co je tohle? Máš ten klíč? Jo, a taky ještě tohle. Francouzák Wildy a Robůtka a Harryho stopky. A tvá klika, Pavlíku. Takže to nebyl zloděj, jen malá straka zlodějka. Mise je u konce. No, tak ještě otevřeme truhlu kapitána Holuba. Možná, že je truhla plná zlatých mincí. Nebo čokoládových mňam. Ta truhla je prázdná. To je škoda. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Frede. Našli jsme tu truhlu, ale je úplně prázdná. Zapomněl jsem ti říct, že kapitán Holub byl opravdový vtipálek. Rád si zažertoval. Takže tam nikdy nebyl poklad? Ne, byl to jenom vtip. A to je mrzuté. Ne, bez tvé pomoci bychom nepřišli na to, že to byla straka, co kradla naše věci. To je pravda, jste hrdinové. Máš pravdu, bylo to od nás chytré, že? Ano, konec dobrý, všechno dobré. Tak to vy jste mi vykopali tu jámu na poli. A taky jámu v parku. No, ano. Tak bych rád, kdybyste jeli se mnou a zaházeli. Nemůžete hloubit jámy, kde vás napadne. Jak je to s tím koncem, co vše napraví? To je mnohem lepší. Ať tu nic nezůstane a pak pojedete hezky do parku. Proč jsme kopali tak velký jámy? Už nikdy se nepustím do hledání pokladu. Juhu! Je to rekord! Zlomil si svůj rekord! Vážně? Hurá, to znamená, že jsem připravený. Harry, namydlený blesk.